Ahoj světe, vítá vás opět kanál Honza's Collection a v dnešním videu se podíváme na první číslo e, testů, který teďka začal vycházet v Polsku a sice e, Auto Kit ze seriálu Night Rider v měřitku 1 k 8 od Diagostiny a Tohle je speciální testovací číslo, podobně jako u nás teďka je momentálně Tatra 148, tak v polsku právě v tuhletu chvíli začínají testovat night ridera, který už běžně vychází v německu a kdo ví, třeba se jednou dostane i do česka. A jelikož já jsem teďka zrovna v Krakově, tak jsem si tady tohle první číslo zakoupil, abych vám mohl ukázat co se tam vlastně nachází, na co se případně můžeme těšit a zároveň vás i nalákal na další videa, které na tomhletom kanále Honzas Collection buď už můžete teď vidět, anebo vás velmi brzy čekají, protože jako správný youtuber jsem udělal v Polsku takzvaný haul, jak se tomu dneska říká, což znamená, že jsem sehnal i celou řadu dalších věcí, které tady budu ještě natáčet, takže tady se můžete podívat na to, co vás ještě čeká a nemine. Legendárné samochody číslo 3 Lotus Esprit, potom kultovní nákladáky minulé éry Star 20 V14, je to číslo 51 a rovnou i upozorním na to, že to, co se děje v Česku, se děje i ve všech ostatních státech, kde De Agostini vydává své modely, takže tady můžete vidět rovnou cedulku, že původně mělo být číslo 50, ale ta Tatrovka jim nějak asi nedorazila včas nebo nebyla v dostatečné množství či kvalitě, takže vydali nejdříve 51 a 50 vydají dodatečně někdy později. Takže abyste viděli, že to velké drama, které z toho občas lidi na Facebooku udělají, se děje i ve všech ostatních státech. Ale tím to nekončí, protože potom tady máme ještě další ryze polskou kolekci, kterou v Česku určitě neseženeme a která tady do budoucna asi zcela určitě nikdy vycházet nebude, a to jsou takzvané legendy FSO. Pokud FSO neznáte, tak to je v podstatě něco jako je u nás Škodovka. A tady máme čísla 29 a 30, na které se taky podíváme potom zvlášť. Je tady polský Fiat p 1500 a potom ještě Polonez e, 1.5C Econ a na závěr tady ještě máme, pokud se nepodaří sehnat případně ještě něco dalšího, tak i samochody vojskové druhé vojny světové, to znamená automobily z druhé světové války. A máme tady číslo 38 a 39, tedy Dodge VC6 Command Car a k tomu ještě Simka 8. Takže na to se podíváme potom ještě zvlášť. Mělo by to být vlastně spíše takhle, aby to odpovídalo tomu danému číslu. A takže na tyhle všechny rozbalovačky a videa se můžete těšit potom ještě separátně, ale já teďka natáčím tady provizorní video ještě dokud jsem v Krakově, protože jsem tady letadlem a nebudu mít možnost dát všechny ty věci do nějakého kufru, protože jsem přiletěl jenom s cestovním zavazadlem, tudíž smyslem tohoto videa je umožnit mi odstranit tady tenhle ten karton k tomu kitovi, ale zároveň vám ukázat dostatek věcí, které tady najdeme, abyste věděli, co od toho najdrajda případně můžeme do budoucna čekat, pokud se ho někdy dočkáme, nebo pokud ho třeba někdo z vás se mu podaří ho získat někde ze zahraničí, třeba z toho Německa. Takže já abych se mohl zbavit toho kartonu a byl schopný to potom narvat všechno do baťohu, tak musím tedy prvotně se tady zbavit časopisu, který je tady tradičně ve folii a těch samotných dílů. Následně po návratu do Česka bych vám rád ukázal, jak celý, celou tu kapotu tady složíme. Podle přiloženého návodu, ale co na tom kartonu je speciální a díky čemu by vás to mělo nalákat, tak samozřejmě Night Rider samotný jako velký kult, velký seriál. Všichni co vyrůstali v 80. a 90. tak ho určitě velmi dobře znají. A my tady z druhé strany můžeme vidět, jaké všechny funkce ten Night Rider má, respektive ten kit. A to konkrétně, že tady je v prvé řadě to, co známe z toho seriálu, to znamená, je možné vyměnit mu spz tak aby teoreticky mohl unikat policii a vždycky tam někde jako zmáčkne tlačítko a on prostě ji vzadu tu spz automaticky sám změní. Druhá věc, která tady je, tak je ten ikonický interiér, kdy vám to musím ukázat trošku více zblízka, protože ten interiér byl fascinující už v době vzniku toho seriálu a už tehdy působil jako extrémně futuristicky a i v dnešní době si myslím, že je to něco, co budí údiv a překvapené reakce, podobně jako interiér třeba Deloreanu, což je takový podobný případ, to známe auto z návratu do budoucnosti. Takže minimálně na stavbu toho interiéru bych se velmi rád jako někdy podíval v budoucnu. Uvidíme, jestli se mi třeba podaří to někdy reálně stavět. Potom tady. Samozřejmě máme uh, ty světla, uh, protože tak jako všechny modely v 1.8, tak i tento má funkční světlomety, ale zároveň má samozřejmě i funkční tady tuhletu ikonickou červenou linku světel, která uh, slouží tomu Kitovi uh, ke komunikování vlastně v tom seriálu, pokud jste ho neviděli, tak to uh, symbolizovalo vlastně jeho ústa. Jak to je třeba s otevíráním těch, těch hlavních světlometů tady, jestli se tam dá prostě to nějak zvednout a rozsvítit, to by mě samotného zajímalo, tím, že to tady nemáme ukázané, tak se trošku bojím, že to možné asi nebude, ale to se prostě dozvíme až ve chvíli. Kdy budeme vědět, jestli ten model reálně tady bude vycházet nebo ne. Možná, pokud by vás to extrémně zajímalo, tak zkuste se podívat na nějaké polské stavěcí videa, jestli už tam jsou tak daleko, aby jsme z toho případně vykoukali, jestli to teda funkční je nebo není. A tady máme potom ještě ukázku druhého čísla, jo, takže tady už k té kapotě potom přibyde i ta spodní část, ten přední nárazník, takže to bude v druhém čísle, které už bude zase o něco dražší. A opět tady platí, že je to testovací, takže by měli být pouze první čtyři nebo maximálně pět čísel a potom se prostě podle zájmu Deagostiny rozhodne, jestli to bude vydávat celé nebo ne. No a ten hlavní uh, tahák tady, nebo jeden z těch hlavních taháků, který jsem si nechával až na konec, tak jsou tady ty ikonické hodinky, které nosilo Michael Knight na ruce, uh, díky kterým toho Kita ovládal. A uh, ty fungují tak, že vy například tam řeknete do těch hodinek, kite potřebuju tě a on by měl potom třeba například tady rozsvítit ty světla nebo udělat prostě nějakou akci, e, měli byste být schopni těma hodinkama ho kompletně ovládat, takže opravdu, jestli jste se někdy chtěli cítit jako David Hazlhoff, tak tohle to je asi nejblíž, jak jste se k tomu kdy mohli dostat. To auto samotné by mělo mít na délku zhruba 60 cm, Tady potom máme ještě trošku nějaké upoutávky na to, jak to vypadá v tom časopise. A tady potom ještě na straně můžete vidět, že první číslo teda je za 2,99 zlotých, což je v přepočtu něco jako kolem 20 korun, možná ani to ne. Druhé číslo už bude za necelých 20 zlotých, třetí a jakékoliv další číslo už potom bude za 44,99 zlotých. Celkově by, to, by ta kolekce měla mít 110 čísel. Takže tolik k tomu. To je, to je ten karton, jak jsem říkal, měřitko 1 k 8. A, a já si myslím, že je na co se těšit. Eh, mohlo by to být super, já bych si strašně přál, aby tenhle ten model u nás jednou vycházel, aby jsme si ho i my v Česku mohli složit, protože víme všichni velmi dobře, že Night Rider byl obrovským fenoménem i v České republice, takže a pokud se podařilo tady vydávat kompletně například ten doč z a zběsilé, což si myslím, že je přece jenom o něco trošku menší kult než tady Night Rider, tak by Night Rider neměl být vůbec problém. Ale na to si budeme muset ještě počkat. Každopádně tím já tedy dnešní improvizované video z Krakova končím. Omlouvám se za horší zvuk a horší světelné podmínky, ale lépe to prostě natočit nešlo. Tenhle ten karton tedy půjde teďka do koše. A v dalším vstupu se přihlásím už zpátky z Česka, kde si potom, doufejme, pokud to přežije let a všechno, tak si tam složíme aspoň tu kapotu, abyste viděli, jak to celé vypadá. Tak a teď už vás vítám zpátky z Česka. Ani to dlouho netrvalo a už jsem tady zpátky s pokračováním tohoto videa. A nyní už se můžeme podívat na to, jak to první číslo vypadá a společně si ho sestavit, protože všechno dopadlo dobře, aspoň pokud je mi to známo, zatím uvidíme, jak to půjde při těch dalších rozbalovačkách těch polských modelů, ale vypadá to, že tedy všechny modely, všechny kousky ten let přežili, doufejme, bez úhony a na všechny se tady můžete těšit. Některé už jste možná dokonce i na mém kanále viděli, některé vás ještě třeba čekají, takže pojďme se na to společně podívat, ať to tady postupně odpravíme. Tady máme ten titulní časopis, na ten se podíváme za malou chvíli, ale máme tady ještě pár dalších jako prospektů a lákadel a já bych začal třeba tady tímhletím, protože na to jsme se nemohli ještě v Krakově podívat, a já, když jsem to rozbalil, tak tady máme vlastně všechno to, co dostaneme k tomu klasickému předplatnému, takže dá se očekávat, že pokud by ta kolekce někdy došla do Česka, tak to bude vypadat vlastně úplně stejně. A ty bonusy za mě jsou jako naprosto super. Já jsem tady velmi spokojen a vlastně mě ani nenapadá, co lepšího by se tady dalo vymyslet, protože je to cenově zhruba jako v té řekněme kvalitě nebo nákladově je to přibližně takové, jaké to většinou u Deagostiny bývá a zároveň tady nevidím žádnou jednoznačnou zbytečnost. Dokážu si představit, že by tam mohli přidat třeba ještě hrnek e, s Michaelem Knightem nebo něco podobného, ale e, jinak jako máme tady tři plagáty, to už dneska jako neseženete v podstatě, rozměry jsou 43 x 32 cm, Máme tady klasický pořadače, máme tady ocelovou SPZ -ku, California Night, kterou bych si určitě někde vyvěsil. Máme tady potom i ten samotný kit ještě v měřítku 1,43, což je super. Já mám teďka sám jednoho kita v 1,24. A nakonec tady máme ještě powerbanku, která je zpracovaná v tom: v tom jako stylu toho uh, kokpitu nebo toho interiéru toho auta, to znamená tady je to ten hlavní jako speaker toho kita, uh, takže to mi přijde jako mega stylové. A je to prostě super. Takže tady se fakt jako vytáhli a vůbec bych si tady na nic nestěžoval. Zároveň, pokud si tady pořídíme k tomu ještě prémiovou objednávku, tak můžeme dostat potom ještě 73 cm dlouhou vitrínu. Tady je to zase s nějakým příplatkem trošku. Takže je to ten podobný model, jako známe. Odinut, já bych tady jenom upozornil na to, že se dá očekávat, že ta vitrina z největší pravděpodobností nebude skleněná, ale bude bohužel plastová, protože už jsem viděl, že ty vitriny od D'Agostini bývají plastové a jsou vždycky tak jako nasložení, takže si dobře zvažte, jestli chcete jít právě cestou té plastové vitriny, anebo jestli si třeba dokážete případně vytvořit vitrínu vlastní, nebo třeba už na to nějakou i máte. No a tady je ještě jedna, jedno z mnoha lákadel toho samotného modelu, protože tady můžete vidět, že se dají otvírat nejenom dveře, ale i kufry. A zároveň se dá otvírat i to střešní okno, což je úplně super. A to tady vlastně na první dobrou nebylo vidět. A já jsem strašně rád, že to tam dali, protože to je mega důležité. Protože, jestli si vzpomínáte, tak samozřejmě Michael Knight jako častokrát z toho auta používal jako ten katapult a vystřelovalo ho to někde všude možně a při jízdě prostě skákal na kamiony nebo vylezl z té sedačky na přední kapotu a z ní zase skákal někam nebo katapultoval toho svého kolegu nebo kolegyni, kteří jeli na místě spolujezdce. Takže to, že to tady dali a regulárně to tu zpracovali, mi přijde úplně super. Ani jsem s tím jako nepočítal, vlastně bych to tam ani nečekal, ani bych jim to nevyčítal, kdyby to tam nedali a oni to tam přesto dali, aby dodrželi tu... Věrnost tomu seriálu a tomu originálu, což mi přijde naprosto super. Takže tady ještě máme potom další prospekt, zase lákadlo na tu vitrínu. Tady jako na tom nic speciálního nevyčteme a Potom tady je ještě potom samotný časopis. Je to teda celé v polštině, já polsky jako neumím, spíš jenom pár slovíček se občas chytím, takže tady vám to úplně nepřečtu, ale je to takovéto klasické lákání, kdy je to připomínka těch 80. let, je tady to hlavní úvodní trio, tady je kit jako v podobě kabrioletu a je tady samozřejmě Devon a spolu s ním i Bonnie. Tady je to ta klasická rozkládací, rozkládací dvojstránka, ale ještě se tu můžete podívat Jednou na ten interiér, jak bude vypadat, až to bude hotové. Jo, tady ty spz a ještě jednou tedy uh, ta, ta přední maska. Zároveň tady vidíte i daleko lépe, jak to bude vypadat, až uh, tomu zvednete ten zadní, uh, to, to zadní sklo, což jako je super, jo. Takže velká paráda. Tady potom máme vlastně v měřitku 1 jedné, /1, jak velký ten model reálně bude. Jo, takže nevím, jestli vám tahle ta fotka úplně pomůže, ale prostě počítejte, že to je přibližně těch 60 cm, takže bude přibližně stejně velký jako většina těch modelů v 1 k 8. Protože oni se ve snaží držet zhruba těch 60 cm ve všech případech, ale samozřejmě tak, aby to bylo odpovídající té realitě. Jo, takže tolik ještě ten prospekt a já si tady donesu ještě jednoho asistenta. Tradá. <laughs> tak máme tady ještě jednoho kita, který je už z mé osobní sbírky a já jsem se rozhodl ho tady přidat zase jenom pro ilustraci toho, jak opravdu obrovským fanouškem Night Ridera jsem býval, protože tohoto kita jsem si pořídil... Je to konkrétně výrobek od společnosti Jada Toys, kterou z mého kanálu velmi dobře znáte. Je to měřítko 1 k 24 a já jsem si ho pořídil už daleko, daleko dávno, před lety. Doma už ho mám, co já vím, třeba 7-8 let, si myslím. A mám ho právě z toho důvodu, že jsem jako obrovským fandou Knight Ridera a je to za mě jako asi nejikoničtější a nejdůležitější auto všech dob. A proto jsem ho prostě chtěl mít ve sbírce, takže jsem si ho pořídil. U něho se taky dá otevírat lecos. Vidíte, že prostě otevřete dveře a už vám tady signalizuje zase tím červeným, tak jak má. Není to úplně stoprocentní, ale co si bude je to zatraceně kůl cool a já jsem hrozně rád, že tam tuhle tu funkci přidali a ani po těch letech se tam ta baterka ještě nevybila, na druhou stranu nepoužívám to každý den, ale v té sbírce to mám. Ten přední kufr bohužel nejde otevřít úplně moc, ale aspoň trošku takhle, abyste měli možnost se tam jako nakouknout. Jo, aspoň trošičku, jako ať víte, jak ten motor potom může přibližně vypadat. Dá se tady otevřít i a zadní to sklo taky, jo, takže prostě superový model. Ne všechno je tady úplně stoprocentní, nějaké výhrady bych k tomu měl, ale tohle video nepatří tomu výrobku od Jedi Toys, patří to právě tomu De Agostini, ale myslím si, že je to hezký detail to tady takhle tak ukázat, protože já jsem si tohle kita pořídil ještě v době daleko, daleko předtím, než tenhle kanál vůbec vznikl. A než vzniklo e, moje sběratelství automobilů, jako takových, nebo těch modelů, na které se tady běžně díváme. Takže to vám snad dá na srozuměnou, že fakt to mám hodně rád. No a když se podíváme na ten časopis samotný, tak. E... Tady máme zase teda v polštině nějaké povídání o tom, jak je ten seriál úžasný, skvělý, fantastický e, a hlavně tady máme fotky a ty fotky mě úplně vrací prostě zpátky do dětství a e, připomínají mi to, co jsem na tom seriálu miloval. Tady máme právě Michaela Knighta, jak e, přesně z toho střešního okýnka už takhle tak a nachystá se zase k ak akci. Tady máme tu scénu z té titulní znělky v podstatě, Tady máme kita ve verzi toho kabrioletu, zase nějaký interiér, tady nějaké ikonické fotky. Jo, podívejte se na to, to je nádhera, to úplně křičí osmdesátky a já jsem z toho prostě fakt jako nadšený. A to je fakt jenom jako první číslo, ve kterém vlastně zásadě ještě nic moc není. Jo, tady je řada dalších fotek, máme tady ještě jednou tedy toho Devona, toho jeho hlavního pomocníka. Máme tady, že používalo to auto funkci Turbo Booster, takže samozřejmě skákalo tady tyhle ty úplně neuvěřitelné skoky, které s autem nikdy nemůžete pořádně udělat. Máme tady moje oblíbené polské slovo koběta. To mě taky potěšilo a ta, samozřejmě ta Bonnie jako taková, tady ta ikonická scéna, prostě to, jako to si pamatujeme úplně všichni, že jo? to je, Nádhera. Potom samozřejmě tady to ikonické najíždění do toho Tyráku, které vždycky muselo prostě probíhat, takže to bylo za jízdy. Tam neexistovalo, že by kit najel do toho Tyráku v době, kdy ten Tyrák někde stojí, jo? Nebo takhle samozřejmě asi to tam párkrát bylo, ale skoro vždycky to probíhalo tak, jako že to bylo za jízdy, takže to už je z dnešního pohledu takové trošku úsměvné. Tady jsou potom nějaké bitky. Tady tohle to mě pobavilo, protože kromě Michaela Knighta, tak tam bylo i jeho zlé dvojče a sice Guard Knight a je to David Hazlhoff s knírem, což je prostě naprosto fantastické. Tohle to bylo možná jenom v osmdesátkách. A já už si tu epizodu nepamatuju, dávno už jsem ten seriál neviděl, ale jenom tohle to prostě vidět, tak mi vykouzlilo úsměv na tváři a věřím, že vám taky. Tady je ještě popsáno, že i Kit měl své zlé dvojče a sice Kara, což byla vlastně tatáž konstrukce, to auto, akorát, že mělo vlastně ten bílý spodek tady, nebo tu, tu, tu bílou spodní část. A potom ještě byl Goliath, kterého už si teda vůbec nepamatuju. Tady potom taky ty tlačítka, že jo, jak to vypadalo, ta hra v těch osmdesátkách, no to je, to je nádhera. No a potom tady máme samotný uh, návod, jak se do toho dát a jak to celé složit, takže si myslím, že je nejvyšší čas se na to podívat a já doufám, že teda z Polska opravdu docestovali všechny díly a že si to budeme moct společně složit. Takže teď už konečně to můžu rozbalit. A jak jsem avizoval dopředu, tak tohle je pouze testovací číslo a asi se bohužel teda skonč, začne a skončí pouze u něj, což je mi velmi líto, ale já pořád doufám, že se to třeba časem změní a že se toho dočkáme i v Česku. Nicméně tady vidím jako takovou docela olejovou skvrnu, to se mi úplně nelíbí to bych rád jako tady nějak napravil a zamazal, tak uvidíme potom později. Takhle vypadá kapota, krásná černá, je to kov, velmi jako tvrdý, silný. Máme tady trošičku možná drobné minely, co se týče té aplikace toho paintu, ale asi by to nemělo být nic zásadního. Tady je potom ještě spodní část kapoty, ta už je teda plastová, takže tady předpokládám, že budeme montovat ty další díly. Máme tady potom šroubovák a dalších pár součástek, které já si tady vytáhnu najednou a dáme se do toho. Určitě budu rád, když mi dáte v komentářích vědět, zda by vás zajímaly obecně tyhle ty stavěcí videa, jestli to mám pro vás natáčet a je to pro vás užitečné a koukali byste na to, protože u toho kita tam zatím pokračovat nebudu, takže uh, tady tuhle tu část vám úplně nenabízím. Nicméně mám tady celou řadu dalších modelů od Diagostiny a od Hachetu, které stavím a které stavět třeba ještě budu. A mlsně koukám například po čerstvě oznámeném Trabantovi, kterého bych rád zkompletoval. Takže pokud by vás to zajímalo a koukali byste na to, tak určitě mi dejte do komentářů vědět, že tohle to jsou věci, které vás zajímají a, a které byste chtěli, abych pro vás točil. Já totiž to stavění jako si spíš užívám zatím jako v tom klidovém režimu, řekněme bez jakýchkoliv kamer, ale pokud bych viděl, že o to je zájem, a že by vás to bavilo, protože vím, že třeba Honza Slavík jako se svým kanálem taky má poměrně velký úspěch, bych řekl, tak určitě pro vás něco natáčet do budoucna můžu. Uvidíme, jak by mě to samotného bavilo. No a takže já tady budu vlastně stavět spíš jenom podle těch obrázků, než podle toho, co mi tady píšou, protože tomu teda nerozumím, jak jsem už zmiňoval vícekrát, polština není úplně můj e, jazyk, ale občas se třeba trošku chytnu. Tak uvidíme. Tak e, ten komentář teďka bude z mé strany spíše stručnější, protože já se potřebuju zároveň i trošku jako soustředit na to samotné stavění a zjistit, jestli teda k tomu přistupuju správně nebo ne. A samozřejmě to mám opačně, takže tady by to mělo pasovat nějak takhle. E, pokud by vás jako hodně ten model zajímal a, a chtěli byste ho mít e, pro sebe a nechtěli byste čekat na to, jestli ho tady do Česká e, Diagostýny e, dá nebo nedá, tak e, si to můžete objednat e, ze zahraničí. E, vím, že to vychází v Německu, určitě to vychází i v nějakých dalších státech. A neměl by to být takový problém. Vím, že třeba, jestli si to pamatuju správně, tak myslím, že Miroslav Dvořák právě je člověkem, který už si to objednal takhle ze zahraničí a staví to postupně a je samozřejmě dál v tom skládání než já, takže snad se na mě nebude zlobit, když vás tady na něj odkážu. Ten by vám případně mohl pomoct s tím, jak na to a říct vám i něco bližšího k tomu. Jak, ten, jak to stavění zatím probíhá, jak to objednat, aby vám to docházelo domů do Česka, a jak s tím případně naložit. Já jsem jinak koukal, že v Polsku teďka aktuálně dělají dodávku Žuk, což je taková velká zelená obdelníková, nebo no je to taková prostě krychle nebo jak bych to nazval, prostě taková zkrátka hranatá škaredá dodávka, která je relativně legendární asi pro ten polský trh, tak ta tam teďka vychází v měřítku 1 k je taky v zelené a pokud byste si nemohli vybavit, která to přesně je, tak pokud odbíráte kolekci nezapomenutelné automobily od hačetu v měřítku 1 k 24, tak tam přesně tenhle ten zelený žuk uh, už byl. Takže z toho si můžete udělat obrázek, jestli by to bylo zase něco pro vás nebo ne. Já jsem koukal, že teďka aktuálně, když jsem tam byl v tom Polsku, tak v jedné krakovské trafice jsem viděl, že už tam jsou u čísla 8. A zkoušel jsem si to i tak jako cvičně objednat z polských stránek De Agostiny, kde jsem tedy zjistil, že to nejde. A to z toho důvodu, že prostě oni to dovážejí jenom v rámci Polské republiky. Takže tam by asi potom bylo potřeba případně tam mít nějakého kamaráda, třeba, který vám to bude posílat a, a s kterým to budete řešit což může být jako něco nad čím je dobré se zamyslet, protože pokud máte v podstatě v jakékoliv zemi, asi primárně v rámci Evropy, nějakého kamaráda blížšího, tak určitě si myslím, že stojí za to se s ním spojit a zkusit zjistit, jaké modely nebo jaké kolekce jsou v jeho zemi k dispozici a domluvit se s ním na tom, že by vám třeba ty kousky posílal. A musí to být asi teda dobrý kamarád, aby se mu chtělo se něčím takovým zabývat a dělat to pro vás. Ale tak jsou takový, že jo? Takže záleží, jak moc jste nebo nejste mezinárodní, a jak moc se domluvíte, a jak moc vás to zajímá natolik, že byste chtěli prostě se tím zaobírat a spolíhat na to, že to prostě časem postavíte. No a nebo máte prostě tu druhou pohodlnější možnost a prostě si počkáte na to, co u nás vyjde a budete prostě doufat, že to bude to, v co vy právě nejvíce doufáte. A já doufám teďka hodně právě tady v Kita, doufám hodně v DeLorean z návratu do budoucnosti, doufám hodně v Batmana, v nějaký Batmobil třeba, a nebo v Optimuse Prima taky už jsem viděl, že existuje v těch velkých měřítkách takže všechny tady tyhle ty popkulturní věci nejenom z osmdesátek, ale i tak nějak obecně popkulturní věci jsou to, co mě zajímá, což jste si už asi všimli, pokud na můj kanál koukáte častěji a pokud tohle není vaše první video, které tady vidíte, takže Věřím, že tohle to už dávno víte. Já jsem to tady zmiňoval opakovaně, ale zmiňuji to opakovaně právě i z těch důvodů, že vím, že ne všichni koukají na všechny videa a, a je mi jasné, že to po vás úplně nemůžu chtít, protože každého zajímá něco trošku jiného. Ale věřím, že ty zájmy se do určité míry prolínají. Tak a teďka koukám, že bych tady tuhle tu součástku tady měl takhle prostě nějak zacvaknout. Jenže nevím, jak to teda mají vymyšlené, aby to dávalo smysl. Protože ono to tam úplně asi nedrží jako samo. A i když a možná trochu jo, tak uvidíme. Teď by to chtělo takhle spojit společně. Ano. A postupně to šroubkama typu AM takhle dát dohromady. A já tady koukám, že jsem udělal už chybu předtím, protože šroubky AM jsem dal tam, kde být neměly, protože tam měly být AP šroubky a mně to asi nevíde. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Mám tady čtyři. Jo, nevíde mi to, takže já si dám tady ještě jeden pokus. A musím to teda udělat správně. No, takže samozřejmě jako když stavím modely a nenatáčím u toho, tak pochopitelně dávám pozor a všechno je v pořádku, ale jakmile to dělám na video, tak hnedka prostě prvních pár kroků a už tam mám chybu, že jo, a musím se vracet. Takže to je trošku trapné z mé strany, jsem si toho vědom, omlouvám se. Teď to video bude o trošičku delší, než původně mělo být. Ale zase na druhou stranu, tak ono to k tomu patří, že jo? protože přece jenom já si tady nečtu ten návod a i když jako na těch obrázkách to mám jasně ukázané, jak to stavět, tak i tak jsem to spletl, ale naštěstí tohle to není nic zásadního, co by nešlo vzít zpátky. Ale tak zase ilustruje to to, že když prostě budete brát model ze zahraničí, tak zkrátka musíte počítat s tím, že k tomu nebudete mít český návod jo? a budete stavět primárně podle těch obrázků a to je prostě realita, se kterou je potřeba počítat a může se stát, že prostě e, něco uděláte blbě a že to třeba uděláte blbě ve chvíli, kdy už to nepůjde úplně vrátit a potom je to první problém, protože v případě, že byste potřebovali reklamovat nějaký kousek nebo si ho koupit po druhé, tak v tu chvíli můžete mít jako poměrně velký problém. Takže tam u těch zahraničních modelů já bych byl extrémně opatrný na to, jak tam stavím a jestli stavím správně rovnou na první dobrou, Protože tam se vyloženě nabízí, že nějaké chyby přijdou. A samozřejmě máme tady nějaké Google překladače a podobně, což lecos může vyřešit. Ale přece jenom ta pravděpodobnost, že se něco nepovede, tam je větší, než když řešíte jenom české modely. Takže i k tomuhle by mě zajímal nějaký váš komentář a pohled na věc. Takže i v, i v tomto směru já budu velmi rád, když a, mi dáte vědět do komentářů, jak to cítíte, a jestli byste si případně troufli na to objednat si něco ze zahraničí a dát do toho tuhle tu nemalou investici, protože tady se opravdu bavíme o tom, že za ten celý model a, postupem času můžete dát a, dost peněz a tím, že tam platíte za, navíc ještě jako tu dopravu mimo ty státy, tak že o klasicky ten model vás může víc třeba dejme tomu 25-30 tisíc, někdy i 40, záleží co přesně si vyberete, třeba konkrétně ty lodě bývají dražší, co jsem tak měl možnost se podívat zatím. A Záleží na té konkrétní společnosti, jak to má jako nastavené ohledně poštovného a, a dopravného, protože díky tomu se můžete potom dostat ještě o řadu tisíců výše. A to už je potom zase ke zvážení, jestli vám to vůbec jako stojí za to a jestli opravdu je to nějaký konkrétní model, bez kterého nedokážete žít. Když by bylo jenom na mě, tak já bych vlastně už po zbytek života nedělal e, nic jiného, než jenom stavěl tady ty nádherné velké modely, které mi dělají spoustu radosti. Ale e, jelikož žiju v manželství a e, zároveň nemám neomezený rozpočet, tak e, a nemám ani neomezené místo, tak samozřejmě je potřeba. A to tomu trošku přizpůsobit. A proto uh, nebudu mít nikdy úplně všechno, co bych rád a co bych chtěl a na co bych si třeba byl i schopný našetřit. Uh, protože do toho vstupují uh, tady tyhle ty tři tradiční faktory, o kterých už jsme se tady bavili vícekrát a uh, které prostě stále je třeba brát v potaz. No a já tady teďka šroubuju nějaký kloup asi, který by měl potom sloužit k tomu, aby ta kapota šla otevírat a aby bylo možné ji k tomu autu připevnit naplno, natvrdo. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Celkově už se blížíme ke konci. Takže já se omlouvám, že tady úplně nedávám teďka pozor na to, jestli vy reálně něco vidíte na té kameře, ale teď se hlavně snažím, abych něco viděl já. No a jak tak na to koukám, tak jsem to zase udělal blbě, že jo. Tak moment. Ne, tady je to správně. No, a teďka prostě jenom podle toho obrázku musím zjistit, co se tady nepovedlo. Tak, já jsem tam v prvé řadě zapomněl ještě dát jeden šroub tady do středu, kde má být. To je jedna věc, která mi tady chybí. Tak, a když se na to podíváme, tak. Ano, tady z tohoto úhlu bych tam já měl být ještě schopný dát ty malé dílky. Ty, ale jak oni to tady teda vymysleli, aby to dávalo smysl. A nějaké obrázky tady k tomu mám, ale teďka teda jenom na to přijít, jak to vlastně přesně bylo zamýšleno. Jo, takže tady tu, tu další mám tady. Takže tu potřebuju vzít tímto stylem a do toho úplně bočního dát CM-kový šroubek. Já jsem velmi zvědavý, jak velkou sledovanost tohle video mít bude, protože na jednu stranu tady. Zase zkoušíme něco úplně nového, co jste tady ještě neviděli a tím pádem já nevím, jak se vám to bude nebo nebude líbit. Zároveň tady máme něco exkluzivního, což by mělo napovídat nebo nahrávat tomu, že by to ta sledovanost mohla být poměrně velká. A, a je to navíc jako Night Rider, který bavil spoustu z nás. Ale zase na druhou stranu jako zkušenost velí, že jak sám postupně sleduju, tak věci, které jsou jako naopak běžně dostupné, které si koupíte prostě v trafice za pár korun, tak ve finále tu sledovanost mají největší, protože tam to sleduje ta masa těch diváků a je to běžně dostupné a tudíž na to paradoxně lidi koukají daleko víc, než na věci, které si úplně běžně a snadno neseženou, což je pro mě pořád jako trošku zvláštní a těžko pochopitelné protože já bych naopak koukal spíš právě na to, co vím, že třeba budu mít problém si sehnat, tak abych ještě aspoň věděl, jak to vypadá, nebo udělal si trošku nějaký obrázek, co mě tady čeká, tak, tak bych jako koukal spíš z toho důvodu já. No ale tak lidé jsou různí, mají různé preference, a takže je třeba se tomu přizpůsobit. No, a teďka nevím, ty jo. Tak ano, ono to má být takhle z druhé strany, takže ještě, že jsem se podíval za včasů. Ano, tak to by to mělo patřit, ale já se tady teďka úplně nevejdu. Tak pojďme. Ale to se přece nemůže vlést do té dírky. To mi jako hlava nebere, to tam přece nevejde. Ta dírka je strašně malá. Možná bych ji měl ještě trošičku zvětšit. No, asi bychom měli všichni větší radost, kdyby nám tady dali přímo tu přední masku a dělali bychom to hlavní červené komunikační světlo, které by třeba potom i svítilo. To asi lidi budou schánět víc než vyloženě kapotu. Ale zase ta kapota je taková, jakože no v té trafice. Viděli jste sami, jak ten karton je potom velký, a o to tady jde, konec konců. Aby to zaujalo, aby si toho lidi všimli, aby to koupili, a aby je to namotalo, aby rovnou měli pocit, že už mají kus auta složený. Protože díky tomu potom půjdou a pořídí si i ty další díly. No, ono není náhoda, že typicky prvních pět čísel u těchto velkých měřítek tak jsou vždycky e, velké věci. Jo? Typicky kapota, typicky přední maska, e, typicky třeba e, celá sedačka nebo celé kolo. Jo? Takže vlastně po těch pěti číslech máte pocit, že už drtivou většinu auta pomalu máte hotovou a pak přijde těch dalších 120 čísel, jo, které ještě si musíte sehnat a tam potom chodí ty píši švorské věci. No ale tak tím v podstatě jsme došli k závěru, takže tady jsem to teďka mimo kameru ještě došrouboval jo, takže tady, tady jsou nějak tak ty, ty hlavní klouby, díky kterým potom ta, ta kapota by měla jít otevírat. Ty teda zatím nevyzkoušíme Zároveň tady máme teďka i tenhle ten průduch na, ten, na to chlazení toho motoru. Potom, jestli to chápu správně, že to by asi měla být ta funkce. Jo, vidíte tady hezky tu mřížku, jak tam je udělaná. Jo, to je fajn, asi to nepůjde úplně vidět, že jo, potom z toho úhlu, protože tady bude přední sklo. No ale takhle tak ta kapota vypadá, ona je teda hodně teďka zaprasená, protože jsem to hodně ovšahal prstama, takže úplně neberte v potaz to, jak to vypadá, a že tam jsou nějaké šmouhy, protože ty těch šmuch by se dalo poměrně snadno zbavit. Nebo mělo by to tedy jít. No tak se, aspoň zkusil jsem to jako teďka trošku, aspoň tričkem vylepšit, jo. Takže takhle tak vypadá ta kapota. Tohle to je tedy první díl. Můžete si to porovnat samozřejmě i tady s tím kouskem od Jada Toys, jo, jak to zhruba vypadá. Je to skoro tak velké, jak to samotné auto, což je prostě mazec. No a teďka bych hrozně rád pokračoval, že jo. Takhle tak to vypadá tedy z druhé strany kompletní. No a takhle vypadá teda konec časopisu. Tak tohle to bylo první číslo. První číslo Kita ze seriálu Night Rider. Seriálu, který podle toho časopisu měl jenom čtyři série, což mě samotného překvapilo, protože já jsem si myslel, že jich měl daleko víc. Ale prý tomu tak teda není a byly fakt jenom čtyři. Tak uh, úplně vám chuť teďka se na ten seriál znova podívat. Jsem sám zvědav, jestli jste na tom stejně. Takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo a doufám, že se vám líbilo hodně a že budete mít chuť uh, sledovat i další videa a rozhodně mi dejte vědět, jestli právě byste měli zájem i o tyhle ty stavěcí videa a taky jestli by vás zajímaly jenom ty, řekněme, exkluzivní první čísla třeba nebo testovací, které uh, si zkusím sehnat uh, zase někdy příště. Uh, a nebo jestli byste chtěli prostě vyloženě sledovat stavbu nějakého modelu kompletně od začátku do konce, uh, jestli by vás to bavilo a jestli to stojí za to uh, takhle natáčet, protože ty možnosti tady mám. Teďka třeba se nabízí vyloženě ten Trabant, že bych s ním tady začal, takže uh, i ohlasy na tohleto konkrétní video mi pomůžou v rozhodnutí uh, v tom, jestli se do toho pustit takhle nebo ne. Takže určitě dejte vědět. No a co říci závěrem? No jako určitě ještě tady nějaké takové exkluzivní kousky doufám se mi podaří sehnat, protože mě čeká ještě jedna cesta do Polska v červnu. Kdy se samozřejmě opět pokusím udělat nějaké velké lovení po všech možných trafikách, které jenom najdu. Budu konkrétně ve Varšavě, tak tam by těch trafik mělo být spousta, protože se pojedu podívat na Bionce. A potom taky mě čeká festival Siget v Maďarsku v Budapešti, takže budu koukat i po maďarských trafikách, co zase mají pro změnu tam. Vím, že tam teďka třeba aktuálně dělají toho zeleného klasického Wartburga, asi toho nejslavnějšího, kterého si myslím, že drtivá většina z vás bude znát. A takže zkusím se podívat zase i tam, co se naskytne a případně něco koupit, dovést to a ukázat vám to na videu. Takže dejte vědět, jak se vám tohleto stavěcí video líbilo, jestli byste měli zájem i o další kousky a no jak jinak, no, tak prostě tohle byl jeden z polských speciálů na mém kanále Honza's Collection a další polské speciály a další zahraniční speciály se ještě chystají, ještě tady mám, jak jsem zmiňoval, pár dalších věcí na rozbalení a takže určitě nezapomeňte dát odběr a zvoneček, ať vám ani další videa neutečou. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak samozřejmě víc než kdy jindy budu teďka velmi rád za nějaký like, protože Tohle to není úplně jednoduché pro vás natočit a e, nebylo ani jednoduché to dovést všechno jako do Česka, tak aby to bylo všechno v pořádku. Takže e, tady si myslím, že e, by se to hodilo. E, no a já se na vás budu těšit u dalšího videa.